práci. Tak, jsem chvilku měl odmlku, jestli jste si všimli, lidi mi píšu. Jestli jsem nezemřel, ne, nezemřel. Mám toho poslední dobou strašně moc a nestíhám jedno pro druhý, takže teď 14 dní by bylo video. Tamhle Evička zrovna se šla převlíkat, takže vám ji neukážu v tuhle chvíli. Ale co vám chci říct, že v neděli bude další video, tohle je jako krátký. Tam bude zase pěkný kapřík a dva sumáři. Jo, prostě, tak se koukněte, vítejte u nás na vsi. No a co vám vlastně chci dneska ukázat? Teď jsem si to celý chystal, protože jsem na to zapomněl. První to jsou dárky. Dárky od mých fanoušků a myslím si, že jako dost často hodně vychytaný. Takže. Co je tohle? Jo, prostě. To musím říct, že to je jakoby velká pecka, to jsem dostal od kolegy, který ke mně jezdí na Sumce a má takové západky. Drž hubu, kurva! A vlastně jsou to kleště na sumára, tím, že ho nijak nepoškodějí, mají tyhle ty pacičky, dá se ho takhle navlézt na ruku, jo, prostě. A tady to má zácvak, takže to dáte. Cvak. Jo, a chytnu Sumce za hubu, svaknu a teď už visí a neuplave. Neublíží mu to, je chycený pevně, je to jakoby festový železo, žádná jakoby šitka, jako jo, prostě nebo tak něco. Jo, prostě takže železo pořádný. A sumára vytáhnu, pohoda vánek, jako jo, prostě, takže za to fakt ještě on ví, komu to, já ho nechci jmenovat. Ale fakt mu za to moc děkuju, to je úplná pecka. A ten bude pěkně v provozu příští rok. Dělat, co umí a strašně se mu to povedlo, takže díky fanoušku a díky kolego a už se těším, až spolu se zarybaříme a se nachytáme nějaký tlustý a dlouhý. Potom to je tohle, potom hele, musím jedno po druhém, jo. Prostě, protože někdy je člověk překvapený, co vám lidi pošlou, ale jsem příjemně překvapený a moc za to jakoby všem děkuju. Tak vyndáme tohle, turbo, ty krása, hele jo. Tyčí. Jo, prostě. Tyhle, tak jako tohle je hodně hustý pití, jako jo, prostě, takže tohle. Ale o co šlo? Nedávno jsem diskutoval a dost často teď probíhá diskuze, když kaprářům jebe a pod blbnoustěma podložkama a vaničkama a podběrákama a podobně a všechny jsou ostatní jako idioti. Tak já zásadně teda používám věci, které jsou potažený umělou hmotou a dostal jsem zase od fanouška nádherný podběrák, úplně teda musím říct, a to není normální jakoby síťka, zase pogumovaná, naprosto luxuska, jako jo, hliník lehoučkej a děkuju mu strašně moc, napsal mi k tomu fakt super dopis, napsal mi, tady to máme, jo, a to ještě roztrhnu. To je ten bráník, jo, prostě, tak. Vážený pane Kuno, po telefonickém rozhovoru vám posílám podvěrák, který s kamarádem výhradně pro své kamarády rybáře vyrábíme. Laďo, hele, fakt moc děkuju, jako, posílám vám ho jako dárek na vaší loď. Výhoda podvěráku je dlouhá tyč a silonové pletení, který se nemusí prát. Fakt, jako, podvěrák je paráda. Jo, musím říct, že je vysouvací. Vypadá, že je fakt jako bytelný, šáhne se s tím hluboko, fakt moc děkuju. Takže vám nic doma nesmrdí od ryb a je pokoj, jo. Mě ta doma ryby nesmrdějí, ale to jako děkuju. Otestujte ho, myslím, že vám bude vyhovovat a bude pro vás užitečný. Užijte si ho a přeji vám hodně štěstí v životě a v rybařině. Láďa, Praha. Či píše telefon, to už vám nepovím. Ale každopádně Láďo, díky moc, jako jo, podběrák vypadá, jo, fakt vypadá výborně, jako jo, prostě. A co je super, kor na vláčku, na candoše, na štíky a podobně, jo. Má super velký oka, takže i když se do něj kousne obléb, nic se neděje, prostě jo. No to krátí se, prostě, a ten obléb z toho vypadne, jo. Takže to je tohle, jo. Potom teda, to kapráže zase mrdne, jo. Přišly háčky z AliExpressu, 20 mám. Osmičky, šestky a čtyřky, jo. Takhle to vypadá. Je to japonský, aspoň tam tom píšou.
ale musím říct, že to jsou jediný správný háčky na kapra, který já používám a ze kterých v žádném případě ryby nepadají a mají neomylný zásek. V momentě, kdy chytnou, zkusím to učat, budou teď vidět fotografie, tam se přehrávají fotografie, abyste viděli, co to je za matroš. Musím říct, že už s nimi chytám několik let a je to to nejlepší chytání jako a hlavně ryby nepadají. Jo. Tak zkusíme natočit na makro ještě tady ten detail, protože jedna ta čárka je centimetr na této podložce. A vlastně takhle. Je to 20 kusů háčků z AliExpressu po $1.50. Nebo jak tak, dražší to nebylo, no, prostě. Jo, takže takhle. A ten tvar, i ten protihrot, i to očko, to je přesně, jak to má na kapra bejt. Nic, všecko ostatní jsou šity. Výmysly, kraviny prostě, a pokud máte správnou montáž, tak z toho kapr nespadne ani jednou za sezónu. A vždycky si ji praští, jo, prostě, takže to je takhle. Takový krátký shot na tyhle ty háčky. A zatím říkám, moje zkušenost je jedinečná. Budu rád, když mě budete sdílet a když mi napíšete, dám pak link pod video a kdo bude sdílet, rád mu pošlu odkaz na to, do SMSky nebo do zprávy. Jo. Pak samozřejmě zase letos budujou tyhle ty 3-dolarový pípáky z AliExpressu, prostě přidělej se na prut, tři baterie malý a že to nemají moc rádi velký pršení. Já sice dám takhle, že mi do nich vždycky nachčije, měl by být spíš takhle, ale jako jedno, tak mám jich několik, tak vždycky ho nechám vyschnout v kajutě, je to vyřízený, jako jo. A to je tohle, no a samozřejmě zlatá hvězda večera, dneska je dron DJI Mavic. Jo, prostě si nějak přines z Austrálie, takže máme výbavě mimo dvou full frame zrcadlovek a objektivů s červeným kroužkem, každý, kde fotograf, tak okamžitě ví, co znamená červený kroužek na objektivu. Tak máme i tohleto zařízení, cca 40 litrů. A těšte se na videa, už jsem nějaký dal malý a myslím si, že sem tam se ještě nějaký jakoby ukáže, nebo zítra budeme točit. Musím se naučit lítat, protože ta sranda je fakt drahá a je potřeba to umět a uvidíte, že budou krásné videa. Ideálně, kdyby se podařilo ho nastartovat, když budu zdolávat, jo, ale je to tak komplikovaný, je to tak jakoby nastavený ještě tyhle, přestože to je tak drahý, tak ty drony jsou ještě v plenkách, není to nic extra na ovládání a třeba nejde jakou kamer, který já používám, tak nejde to pustit, jak bych to řekl. Nejde jí mít jako standby systém, že je napojená na kabelech, je pod proudem a zapnutá a aktivní. Jo, že stačí pak jenom vzít ovladač a vzlítnout s ní. Jo, prostě. Nefunguje to tak, prostě buď je vypnutá nebo zapnutá, jedno z toho. Jo. Baterka vydrží 20 minut, v lepším případě. Co je dobrý, jestli to umí vyhybat překážkám, že to pozná překážku, reaguje to na nejrůznější grify, tohle třeba, tohle, nebo teď nevím, jestli tohle, to nevím, ale vím, že nějak takhle je to selfie. Jo, prostě to udělá. Jo, pak ho můžete dát jakoby follow me, lead me, že vás následuje nebo vás vede. Jo, prostě takže dron teďkom bude aktivní, budeme lítat, budeme natáčet krásné záběry. Ještě mi tady přišlo z AliExpressu něco, už trošku pozdě, na Sumára, vyzkoušíme, uvidíme. Chci napodobit Mad Max, to znamená ten Mad Cat, který stojí 4-5 stovek a přijde mi to vyhozen za korál s háčkem, vyhazovat nějaký peníze, zkusím ho vyrobit. A uvidíme, no. Uvidíme, hele, že borci, dneska si dáme tuňáka s parmazánem a s rajčatama, jo, prostě. A nová katana půjde do akce, no. Takže už máme 3 katány tady. Evička právě krásně namalovaná, vzala si župan, březňáka. My tady máme jako souboj titánů, to znamená bráník versus březňák. Jo, bylo mi podáno. Jo, prostě, jo, like, dislike, jo, prostě bráník, nebo přesně. Kdyby nepůjdeš pozdravit.
Boborce nepůjdeš pozdravit. Županu ne. Županu prej nepůjde pozdravit, jo. Takhle, já bych ji nechal, ale ona je pod tím celá nahá, jo, takže jako okay. Prostě ne, na to prostě neuvidíte. Ne teďko, ne, a ne na tomhle kanálu, jo. Nalaďte si x video a tam se dozvíte víc, no. Jo. Ano, dneska prej nejím a spím venku, jo. Takhle. Jo, takže to je pro tuhle chvíli všecko. Říkám, nestíhám úplně natáčet, ale blíží se svátky, Vánoce, ptákoviny, takže v tuhle chvíli to bude úplně nejlepší zase období na videa. Vás lidi budou koukat strašně moc a budu rád, když budete sdílet, lajkovat. Dostane se vám, vždycky vám to pípne, co zbude novýho, protože tam další projekty, ale jak říkám, teď jsem toho měl strašně moc, zítra jdeme na ryby, tak jim tam nakopeme prdel, takže no to nebo dostaneme my, to se ještě uvidí, no. Hele, borci, rád jsem vás slyšel, rád jsem vás viděl, že vám fandím, pojďte využít podzimu, ještě teďkom berou ryby krásně, zítra tam prdeme na candáti a na slunce a budou tam dva na kapři a uvidíme, no. To by bylo, aby to nebylo pustý, ještě jedno. Ciao,